Musím říct, že Hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje a obecně hasiči jsou tou zásadní složkou integrovaného záchranného systému. Bez hasičů samozřejmě a bez Hasičského záchranného sboru, který vyjíždí vždycky jako první ke všem krizovým situacím, by řešení nebylo možné. Hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje je základní složkou integrovaného záchranného systému. Tvoří ho krajské ředitelství, 5 územních odborů a 13 požárních stanic. U sboru pracuje dohromady 583 příslušníků a občanských zaměstnanců. Základním posláním hasičů je ochrana života a zdraví obyvatel, životního prostředí, zvířat a majetku před požáry, jinými mimořádnými událostmi či krizovými situacemi. To zabezpečujeme jednak prostřednictvím té vlastní zásahové činnosti, ale také kontrolní a stavební prevenci, ochranou obyvatel a krizovým řízením. V roce 2015 jsme evidovali téměř 6000 zásahů u mimořádných událostí, což je zhruba v průměru 16 zásahů denně. Přestože požárů, co do počtu neubývá, tak v současné době tvoří jen asi 17% všech zásahů. Přibližně 22% představují dopravní nehody a zbývající část jsou zásahy například na nebezpečné látky či především na nejrůznější technické havárie. Vysílání sil a prostředků k zásahům zabezpečuje Olomoucké operační a informační středisko, které je jediným v Olomouckém kraji a slouží zároveň jako operační a informační středisko integrovaného záchranného systému. Technici na operačním středisku přijmou v průměru každé 3 minuty volání na tísňovou linku 112 nebo 150, ale samozřejmě ne všechny hovory jsou tísňovým voláním. Hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje, to jsou kromě těch základních činností také speciální skupiny, například potápěči. Pro zajímavost máme jako jeden ze dvou krajů v republice specialisty na příhubové potápění v kontaminované vodě. Máme velmi úzké vazby na jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí a díky této vzájemné provázanosti a na tomto principu je vlastně postaven i systém poskytování pomoci prostřednictvím požárního poplachového plánu Olomouckého kraje. Hasičský záchranný sbor rovněž velmi úzce spolupracuje v oblasti prevence a přípravy na řešení rozsáhlých mimořádných událostí či krizových situací, a to s Olomouckým krajem a obcemi s rozšířenou působností. Neopomenutelnou oblastí působení sboru je také preventivně výchovná činnost, která je zaměřená především na děti a mládež, ale také na dospělé, seniory či osoby se specifickým postižením. Hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje, to jsou rovněž úspěšné projekty z fondů Evropské unie na techniku, vybavení a odbornou přípravu. Je to také výstavba nových požárních stanic, konkrétně probíhající v Šumperku a připravované v Konici a Výhlerově v Přerově. To vše je Hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje.